Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu. Opět tedy v neděli tentokrát 30. ledna 22. lehce před 7. ráno a opět si spolu ukážeme to, co aktuálně hýbe všemi trhy napříč. Podíváme se na akce, obce, forex, komodity, kryptoměny či indexy, bitcoin aktuálně na 38 tisíc dolarech Máme tu určitý náznak obratu toho trhu, abych byl ještě trošku opatrný s tím jak si označením třeba návratu do uptrendu nebo obratu, protože tu nebyla ještě překonána ta trendová linie klesající, zároveň i ten klozový průměr celkem daleko od nás. Je to jeden z těch Pokusu o návrat, ale zatím to není vůbec potvrzeno. Pouze podíváme třeba na akciové indexy SP 500, a ten v tomto týdnu pěkně konsolidoval. Před teda nějakým časem bylo na podobné úrovni ale také pěkný čop. V tuto chvíli vidíme tady určitý náznak snahy, jak si vykoupit tady ten dip, jestli to bude jeden z mnoha, který opět povede k tomu nákupu. Samozřejmě jsme teď i v té chvíli nějakých 8% pod all time high je tady viděna nějakého zisku snadného 10%, což není málo, takže se to určitě vykupuje, ale osobně bych byl stále ještě hodně opatrný, protože tento krát to samozřejmě může být trošku, trošku jiné než ten poslední rok a půl. Takže hodně opatrně. Dneska se podíváme ještě na on-chain data, samozřejmě se podíváme i na analýzu kryptoměn, Commodity forexu, ale dnešním tématem, takovým akciovo investičním, jsou konopné akcie, konopí cannabis, které nabízí celkem podobně ještě velký potenciál, takže zase pojďme opět na zase po té části zprávy z trhu, ještě předtím vás pozvu na Facebook skupinu, je tady přes 4000 členů, řešíme tu jednou všechno, Forex, akcie, komodity, kryptoměny, e, brokery, e, to, co je aktuální, každý tu má nějaké své dotazy a problémy, co potřebuje vyřešit, takže vás tady sem, e, sem kazvu. Jinak e, začneme asi opět takovým takovou ukázkou portálu Trade.cz, kde tady přibylo spousta nových informací v tomto týdnu z blogu Tradeu opět Forex samozřejmě, a Market Profile Price Action opět dneska vyjde nový článek, pak jsem se podíval na volatilitu, tedy riziko, tedy Index VIX, index indikátor strachu, analytici a V8 Ben z těch článků, to bylo Mercado Libre Vale nebo VLS a vlastně dva ty emerging markets z minulého týdne, to, na to bylo to speciální video, tedy ten Emerging Markets. tady jsem se podíval malinko blíže na tyto dvě ještě společnosti. Pfizer, analýze společnosti Pfizer, asi každý zná teď ty pilulky, které přichází v boji proti COVID-19, ale obecně samozřejmě Pfizer, BioNTech, vakcína, někteří z nás si mají dokonce píchnutou v sobě. K tomu jsme zpracovali ještě takovou videoanalýzu, jak vybrat správné akce, postup při analýze akciových společností a v jsem si ten Pfizer takové praktické ukázce, že technická analýza, taky pěkný dip, aktuálně skupovaný. Já bych byl s tím na s tím hodně opatrný, můžeme být svědky tady odrazu, ale možná to bude ten, ten odraz mrtvé kočky. Pak tu byl ještě ten Clayton, kryptoměna, která mě osobně zase až tolik nezaujala. Blockchain platforma pro DApps, takových je poměrně hodně, má už nějaké, řekněme, slibné spolupráce, ale No, byl bych hodně opatrný, se hodně mluví o tom kakao, který má miliony nebo desítky milionů, 50 milionů uživatelů měsíčně. Nějaká ta spolupráce tam je, opět zatím stojí vlastně firma, buď to foundation, ale spíše to opět takový ten token, který je na pomezí, řekněme, toho ceného papíru, čím je unikátní, snaží se spojit to nejlepší z těch veřejných blockchainů a z těch soukromých blockchainů to už tu také bylo, drží se někde v top 50, ale nějak mě moc nezaujal, takže pokud třeba vás zaujal, tak mi dejte klidně vědět, co mi třeba případně uniklo. Pak jsem to ještě říkal něco o těch analytických XTB, samozřejmě máte tady výhled na rok, na tento rok 22 a tady krátká upoutávka NFT, inflace, akciové trhy, úrokové sazby, koronavirus a mnoho dalšího. Takže taková pozvánka právě na stáhnutí toho z toho e-booku. Když překliknete, tak tam máte právě možnost si stáhnout celý ten e-book, kde jsme si takhle ukázali, co tam zhruba najdete. Opět máte všechny odkazy dole v komentáři pod tímto videem. A jedna z těch speciálních novinek, samozřejmě já jsem z toho velmi nadšen, protože jak víte, tak já sám využívám XTBčko a oni konečně implementovali V8 Ben, za což tady uh, poklonu, ale taky to schytávali tak od svých klientů možná rok, rok a půl, protože se to hodně řešilo, hodně se na to už čekalo, ale už konečně teda to bylo aplikováno a s tím není úplně, úplně sranda, takže dobře, že to vyšlo, ale spojit pro to nové zdaňovací období, ale čím dříve to bude vyplněno z vaší strany tím lépe. Jinak pokud nejde o co se jedná, tak se díky tomuto formuláři můžeme platit asi o polovinu méně než do posud, co se týká zdanění amerických dividend, což samozřejmě spousta z nás drží nějaké americké společnosti, které vyplácí právě tu dividendu. Je tady k tomu i dokonce video, takové krátké, plus ten článek, kde se vysvětluje, k čemu to je, jak se tady to dá vyplnit, aplikovat. A samozřejmě, pokud máte XTB, tak jako já, tak doporučuji velmi rychle ten, ten formulář si projít, vyplnit, abyste prostě platili méně, protože to tam ani není nic jaksi jináčího, než prostě to vyplnit a platit méně, což se asi vyplatí úplně, úplně každému. Tolik asi takhle z toho portálu trade.cz. Na úvod já jsem určitě chtěl ještě se podívat na, na ten reálný účet u XTB, když o tom mluvím, ten svůj akciový investiční účet. ta korekce způsobila to, že tady držíme aktuálně nějakou menší ztrátu vlastně z toho majetku 3,6. Je to zhruba těch 10% vlastně ve ztrátě jsme od, od tam 8%, teď nějak to vychází. V tomto týdnu jsem přikupoval, přikupoval jsem nějaké společnosti, přikupoval jsem Plug Power, moje sázka vlastně na vodík, tak teď už jsem to viděl skutečně jako velký propad. I z, vlastně z těch all-time high jsme dole o nějakých 75%, i s týmí poslední nákupky o 50%, takže jsem sáhnul po další, další pozici. Plug Power, pokud se tedy budu o něčem mluvit, tak většinu, drtivou většinu těch společností máte tady v tom seznamu akcí a tady najdete i Plug Power, ale i další společnosti. Pod Plug Power jsem si přikoupil i NIO, jelikož já hodně sázím na EV, líbí se mi EV, tenhle, se, tenhle segment líbí se mi i NIO, jako takový, který se, vlastně se snaží prodrat i do Evropy z té Číny. Propad opět celkem, celkem pěkný a znovu přikoupil jsem se tedy na nižší úrovni a věřím dál téhle z té společnosti. Pak jsem se ještě přikoupil trošku tedy konzervativnějíc a to je Invesco IA3Q je to NASDAQ ETF -ko, ETF -ko kopirující tedy vývoj akciového indexu NASDAQ já jsem vlastně před nějakým časem, před týdnem jsem nakupoval to ETF -ko na S&P 500 nyní jsem nekoupil ještě i na samotný NASDAQ, tedy více s zastoupením s těmi technologiemi znovu ta korekce na Nasdaqu o nějakých, to bylo skoro 17%, aktuálně jsme minus 15%, jeden z nejhorších lednů pro Nasdaq jako takový. Jinak dál sleduju UiPass, SoFi, jsou na velmi pěkných úrovních, ale tak nějak si podat, myslím, že jsme ještě neviděli tu paniku na těch trzích, můžeme ale být se velmi rychlého obratu, proto já nehodlám, jak si s tou keší až tak moc vyčkávat, nechávám si nějakou to s bokem, ale jenom je ty pravidelné nákupy společnosti, kterým věřím, tak to jsou na místě, ale to, co dělám já, nemusí být vhodné pro vás, protože taky to, co já to říkám, tak není investiční doporučení. No pak to bylo hodně žhavý na těch trzích, Intel nám opět pěkně korigoval kvůli výsledkům, ale na to se podíváme zase v části těch zpráv z trhu a analýzy vlastně toho earnings co má aktuálně za sebou Riotinto nějaké tedy společnosti v zisku dál, většinou to jsou ale takové výjimky Vystra Energy, Energie, zase vlastně tady poslední tři máme Energie, BBčko Ropa, Riotinto Commodity, Berge takže Warren Buffett, který to zvládnul, uh, Semiconductor čipy a jinak většina z toho potom je ve ztrátě, ale to jsou i tak většinou všichni, co nakupují třeba ETF pasivně, to je potřeba si natrávat pozor, protože to pasivní investování neznamená, že máme jistý příjem zajištěn, tam prostě, když přijde korekce, jako jsme vidíme teď na akciových trzích, tak ta korekce smete právě i ta ETF, která prostě kopíruje jenom pasivně tady ty indexy. Tolik asi tak na úvod i z toho mého akciového portfolia, on-chain data si dáme za chvilinku, no a teď co asi už můžeme klidně přesunout na Komentář ke kryptominám, tedy CoinMarketCap, aktuálně přes 17 000 altcoinů globálně. Kapitalizace 1,74, manekurám to roste od toho posledního týdne. Bitcoin, vidíme, se denní změna. Já to natáčím skoro, skoro přesně každý týden, takhle, takže 8%, Ethereum 6%. Většinou tady vidíme tedy zelená číslička až třeba na Terra Luna, která se nám ještě nevyhrabala úplně z toho propadu. Avalanche 18%, Crypto.com já stále jsem zastáncem, pokud nějaké altcoiny, tak mi dávají docela smysl ty altcoiny těchto burz, jako je právě Crypto.com případně Binance, BNB, který také vlastně přidává, i když ne, i když ne tolik, asi tolik neměl za sebou možná takový propad, Chainlink, Litecoin se zdál drží docela negativně. FTX token, podobně opět token těch burs jsou prostě využívaný reálně, takže mají nějaké opostatnění Decentraland Mana jak jistě víte, online gaming, The Sandbox, to samý, že propojení NFT a toho virtuálního světa, že opět se nám tu probouzí tady tyhle ty tokeny herní, Elrond digitální, zlato údajně 20%, Flow, neznám, je v to 50, ale flow plus 40%, za poslední den 20%, možná zase nějaký high, který hodně rychle opadne, možná se na tento token příště podívám taky. Já si podívám na ten Clayton, který nebyl A pro mě až tak teda na, na závěr té analýzy zajímavý. Pokud se ale podíváme na samotnou techniku, a tak Bitcoin. Aktuálně ta změna prostě není úplně velká. My jsme se minule dívali, zřejmě někde na těch nižších úrovních, ale v zásadě se tu držíme v tom týdnu, v tomto postranním pohybu. Schorovitý vykresávání teď aktuálně jsme zrovna svědky tedy toho vykoupení toho, z toho dipu, nákupní výběžek, pokus o nějaký růst, ale tady bylo těch pokusů také hodně a následně tedy poračoval ten trh směrem dolů, takže já bych byl hodně opatrný s tím teďkon tady bláznit s tím, že už máme ten obrat a že teď kdo nenakoupí, tak už nenakoupí, tak to levně může se tak stát, ale osobně pokud nemám tady pattern obratový, tak nemůžu říct, že se jedná o obrat toho trhu. Co teď momentálně teda sledovat je podle mě tato trendová klesající linie, kde se ten trh drží v rámci tohoto klesajícího trendového kanálu či trh týře. Breakout na té úrovně může přinést určitý optimismus na ty trhy, podobně jak už jsem tady zmiňoval tu ten 50 denní Klouzavý průměr v minulosti, ty breakouty nahoru přinesly určité, určité FOMO a rychle chceme tam nakupovat, takže to může přinést i nyní. Samozřejmě z těch support, resistence klasických, tu máme tuto silnou úroveň, která v minulosti hrála roli jak supportu, tak rezistence. Nyní je to rezistence, ten trh se otáčí, dokonce ještě přední, čili je to určitá zóna, oblast. My chceme tuto zónu překonat. Ani tady bych nebyl úplně si jistý tím obratem, i když už by to naznačovalo možná formaci hlava-ramena, a tady už bych možná začínal hovořit o potenciálním obratu, ale my chceme vidět teda návrat zpátky do z té oblasti hodnoty, kde i POC, Point of Control, ta oblast, která je spekulanty nejvíce, jak si zatížena, líbí se tu jak medvědům, tak, tak bíkům a dochází tu k tomu obrovskému souboji právě poptávky s nabídkou. Tady už bych opravdu věřil na nějaký ten obrat. Nyní ještě jsme vlastně takové dvě etapy předtím. Nejprve možná koncorace v tenhle úrovni, tedy v té předchozí oblasti, menší oblasti hodnoty, potom jít do tenhle té prostřední, tady kumulovat, no a tady už se nabízí ten, ten, pokus o návrat do té horní oblasti hodnoty a tam samozřejmě už jsme velmi blízko stanovení nových maxim, ale tedy je to takové postupné, krokovité, možná, možná tu dojde k obrovské svíčce kvůli nějakým zprávám, ale první asi budeme chtít vidět obrat sentimentu na tom akciovém trhu i na tom nezdeku, až potom můžeme hovořit možná o návratu optimismu na ta rizikovější aktiva, kam se pořád ještě Bitcoin řadí. Také si dneska vlastně ukážeme v těch zprávách z trhu Vykofa, který říká, že by ten trh měl otestovat vlastně low té předchozí Kumulace, tedy možná tu i nějaký prostor pro další vykesávání, je samozřejmě ta spodní oblast hodnoty je až na této úrovni, kam jsme úplně nedosáhli, když je to nějaká oblast znovu, A ne, ale nedivil bych se, kdyby ten trh ještě si šel dolů sáhnout pod tady ty stoplossy, přinesl by tam tu paniku, ten, ten strach až poté bychom byli skutečně svědky toho obratu. Já samozřejmě znovu počítám s mnoha scénáři, čili jsem i v tomto týdnu opět nakupoval nějaký Bitcoin na těchto cenách DCA týdně. Nákupy mi přijde stále ještě férový. Opět nejedná se o doporučení pouze o to, co dělám aktuálně já. BTC. Market zase nebo dominance toho Bitcoinu nám v posledních dvou týdnech zase opět sídla, čili ten Bitcoin zase dostává na důležitosti v tom období nervozity a trošku strachu, jaký ten altcoin teda má vůbec nějaké reální využití a zda to není opět uh, nějaké, nějaká černá díra. A ten bitcoin nám pěkně posílil znovu ukázka té stability, té jistoty. Teď ty poslední dny Možná menší negace, čili opět nám navrátí do toho, do toho trhu trošku toho optimismu, tedy i opět skupování těch altcoinů, ale jinak jsme v oblasti opět nikoho někde uprostřed, není to až tak zajímavé. ETH, USD, Ethereum, jak si vede největší altcoin na světě, Má denní time frame, tady si zakreslíme tuto linii, protože to je pro ten trh opět a je to podobně jako u Bitcoinu jedna z těch zásadních rezistentních zón, kde chceme vidět ten breakout, návrat zpátky do oblasti hodnoty a tady pak už můžeme být možná malinko pozitivnější, optimističtější, tedy takhle toho smajlíka. Tady už by to mohlo opět znamenat ten pokus o návrat na all time high a vytvoření nového maxima jít přes těch 5000 dolarů. Možná si i tady hlídat tu klesající trend, která by mohla znovu přinést trošku nějakou vlnu toho optimismu. Nelze vyloučit znovu i ten i scénář toho poklesu, protože byli jsme znovu i tady svědky několika pokusů a dneska může být klidně svědky další negativní svíčky a půjdeme se podívat na tu rozhodující supportní úroveň, která je tady 1800 dolarů za jedno Ethereum kolem tedy té psychologické úrovni 2000 dolarů. Já jsem přikupoval i malinko Ethera, i když tady jsem hodně opatrný. Teď pokud jde o příkupy, tak altcoiny vlastně vůbec a pouze ten Bitcoin i altů mám si myslím docela dostatek, pokud přijde nějaká ta alt season, takže to nechci ani tak tolik hrotit, protože si jsem vědom té nervozity na trzích, která nemusí mít ještě vůbec konce. Litecoin se drží na tenhle se zásadní supportní úrovni, pod tím je už skutečně propast v klíně z té stovky na 60 může může jít, Litecoin je na tom hodně špatně, hodně slabý, opět ukazuje, jak asi investoři hledají trošku ty projekty, na kterých se skutečně hodně pracuje, ten Litecoin toho moc nedělá ani pro tu komunitu, takže to dostává takhle celkem pěkně, jak si slíznout BNB USD, Binance Coin, opět token té, té burzy dost podobné, jako, jako, vidíme u Bitcoinu či Ethereum, po tom propadu nákupní výběžky dneska možná trošku nervóznější seance tady třeba se lépe daří asi tomu CROčku, CRO USD který po tom propadu jde trošku rychleji, agresivněji proti té své rezistenci kde tedy aktuálně svádí souboj právě s, tom, s tou rezistentní úrovní Jinak, co jsme si tady mohli ukázat klidně, možná XRP, tu nebylo strašně dlouho, jak se daří vůbec XRP. Dost podobně, i když také to je určitá známka té slabosti. No, jsme na zásadní úrovni podobně jako třeba u toho Litecoinu, tedy ta slabost je tu celkem také znát. To by asi stačilo, si myslím, z, těch, z té technické analýzy na kryptoměny nejvýznamnější, že opět, jak se hýbe na ten Bitcoin. 38 tisíc, je to pěkná úroveň, o dost jsme zase výš než těch 33 tisíc dolarů, ale že bych tu řekl, tohle bylo to, to dno, je tu nákupní výběžek, je to ten pinbar, ale ten byl nákupní výběžek i tady, pinbar byl i tady a jedno, že čekáme na zlepšení toho globálního sentimentu i na těch kryptotrzích. No a teď už se spolu podíváme si myslím na já jsem úplně na on data, on data, opět každý úterý máte pro patrony tady ten týdenní přehled, několika, několik obrázků, asi vždycky 10 až 15 obrázků. Vidíme tu celkem stále vysoký počet spekulantů, kteří drží nějaké ztráty, které mohou opět zavírat. Nevidíme tolik přílivy, odlivy na, na burzy. Tento týden, ten, ten, poslední týden byl celkem pozitivní pro ten Bitcoin, když taky to nebylo zase až tak až tak něco agresivního, jaký agresivní nákupy a stahování z z určitě ne. Vidíme tu naopak náznaky, kdy jsme se dostali znovu do určité žluté zóny z té zelené, kde potom přicházel v minulosti i bear market, buď to kratší nebo dlouhodobější, čili možná tu máme před sebou určitou kapitulaci, tu poslední třeba pod těch 30 000 dolarů a potom teda přijde ten obrat. Je to, já to vnímám určitý rozpol, smíšené signály, tady zase jsme na lokálním silném supportu polu té, tržní kapitalizace ku, ku reálné kapitalizaci. Je tu spousta dat ukazující na hranu bear marketu. A já si myslím, že tam už v podstatě jí jsme, samozřejmě z té technické analýzy, co se týká toho poklesu. Nicméně ten obrat může přijít velmi rychle a on-chain data nejsou určitě zásadně jaksi proti, nejsou zásadně negativní, ale že by úplně hýřili optimismem, se také říct nedá. Takže bych řekl, že to je stále v té, v té fázi toho vyčkávání na nějaká tvrdší data. No a teď už se spolu podíváme na zprávy z trhu, opět obrázky nějaké z investingu, pet kryptoměny, akcie, komodity, FED, nějaký uh, earning samozřejmě a oblasti sentimentu, jak se vyvíjí uh, ta národa globálně na trzích zprávy, s kterou začnou opět obrázkem od investníků, tady první míří na Čínu, která je seřená Omikronem, ty i s olympijskými hrami zimními, no a real estate, čili ten trh s bydlením a problémy s developery, tam je ta pěkně sevřená, ten druhý obrázek už se venuje earnings, tedy výsledkům kvartálním těch největších technologických společností ze Spojených států. Tesla, Ion má to celkem schytal, během toho týdne asi minus 10%, Zuckerberg to ještě čeká, Amazon taky, Apple se tedy hodně dařilo, ten opět ukázal nasměrovat správným tedy směrem ten akciový trh globálně. Pokud ještě o ty kryptominy, tak Facebook a Meta tedy aktuálně tak údajně už končí s tím svým projektem. Byla to Libra, potom to byl Diem z kryptoměny to byl najednou nějaký stablecoin, teď už to v tichosti koupil, koupila kalifornská banka Silver čili Facebook dává o tohoto projektu zřejmě ruce pryč. Satoshi Nakamoto, anonimní tvůrce Bitcoinu, jednou řekl, že každý ztracený Bitcoin je dar pro každého aktuálně je ztraceno asi 3,7 milionů bitcoinů, což je poměrně hodně z té celkové nabídky 21 milionů. Jsou sem započítávány ty bitcoiny, které nebyly přesunuty alespoň 5 let. Sám Satoshi Nakamoto má přes milion bitcoinů. Pokud je o další zprávy, tak jsme pro nás všechny poměrně dost pozitivní zpráva a to, že na Binance konečně je možné také využívat tu SEPA platbu, tedy pro Čechy a Slováky dost pozitivní informace, taky ale se CRO daří, Crypto.com Coin, tady zase reklama, jak doporučí tu krypto kreditní nebo, de nebo, de nebo debetní kartu známé hvězdy z Paris Saint Germain, tady i dokonce Neymar, což je skvělá reklama pro tuhle tu burzu. Erik tady zase komentuje, já jsem to možná přiblížil, ať tam je i ten tvůrce McDonald pattern, hodně se o tom hovoří, McDonald, který údajně teď hodně jak si se snaží, i možná využít toho hype kolem kryptoměn, ale evidentně je nakloněn tomu, tomu segmentu, tak uvidíme, jestli to je ten odrazový pattern, nebo zda je to ten kapitulační pattern. Mezinárodní minový fond vyzval opět Salvador, aby upustil od zavedení Bitcoinu jako zákonného platidla, ale to už tu bylo několikrát. Naopak v Kanadě největší banka se chystá spustit svůj Bitcoin Note. No a Robinhood konečně je v beta testování toho stahování nakoupených Bitcoinů do peněženky, tedy to ta ven volec, čili si budou moci uživatelé nakoupené Bitcoiny stáhnout, čili se jedná o ty o ty klasické bitcoiny, ne o nějaké deriváty, což je skvělá zpráva právě i pro Robinhood a jeho uživatele. Každopádně úplně se této akci nedařilo v tomto týdnu. Dalších zpráv do toho krypto segmentu chce proniknout asi dál i Google na schání vlastně blockchain specialisty. Také YouTube se dívá po možnosti, aby ti tvůrci mohli vydělávat na NFT. Tady pobavilo zaujalo, má možná se byli také svědky toho, že Pokáč vydal jeden svůj nový song, koupil jsem si Bitcoin, a tady to Martin komentuje, že zmiňoval týpka v brýlích, že mu odlehlo a on tam se Pokáč zpívá o tom, jak mu poradil nějaký youtuber v brýlích, ať si koupí Bitcoin, tak on, kdyby ho potkal, tak by mu rozbil nos, tak nějaké komentáře první u Martina bylo, že jsem to byl asi já, ale to samozřejmě asi asi ne, asi jsou tady jináčí YouTube, YouTubeři větší. Takže je pěkná, pěkný song, doporučuji se na to podívat. Minulým týdnem se debavili společně o Rusku, o tom fadu, že by Rusko mohlo úplně zakázat Bitcoin. Naopak, tak on chodil si další zprávy, že Rusko nechce zakázat, ale chce regulovat krypto a že Putin je si stále údajně vědom té, toho potenciálu třeba i v té těžbě Bitcoinu. Jinak bylo zamítnuto etf Bitcoinový, to spotový opět od SEC, Tentokrát to bylo tedy ETF od Fidelity. Elon Musk tweetoval, že zpátky tomu McDonaldu, že když McDonald akceptuje také Dogecoin, tak bude Elon Musk jíst v televizi v živě Happy Meal. Asi si je i McDonald vědom, že by to možná znamenalo takový spike u akcí McDonaldu a pak zase zpátky, takže se jim to asi úplně nevyplatí. Matthew Chamberlain, šéf londýnské burzy rezignoval a nastupuje do krypto startupu založené v roce 2018 koménu, takže dál ten krypto sektor láká burzovní veterány a je to další skvělá zpráva. Will Clemente si všiml celkem věk, velké aktivity, vlastně Verlip, které nakupují aktuální dipy na Bitcoinu, také Wick a Elliotovi vlny nám tu naznačí určitý bullish pattern obrat toho longu. Je tedy patrné, že tu určitý náznak opravdu toho souznění toho patternu s aktuálním cenovým vývojem na Bitcoinu tu je, to C -čko je tu podobně jako A, -čko, čili bychom možná mohli být ještě svědky toho vykresávání na těch 30 tisíc dolarů a poté až na toho obratu trhu zpět do Longu a Breaking News, zpráva z Arizony, která by údajně chtěla přímo Bitcoin jako zákonné platidlo, což si myslím, že je spíš takové zbožné přání, nebo jsme neviděl nějaký komentář, že by byla nějaká šance vůbec teď něco takového přijmout. Z těch dalších zpráv, to, co hýbe těmi trhy, tak samozřejmě napětí, geopolitika, v tomto případě je to nejvíce, ta Rusko a to Rusko a Ukrajina. Dokonce Amerika jedná s Čínou ohledně té toho napětí mezi Ruskem a Ukrajinou, protože Čína se tak nějak postavila před několika týdny právě za Rusko. Amerika říká, že připravena, má tisíce vojáků v pohotovosti, posílá do té oblasti námořnictvo a další vlastně materiály, armádní, vojenskou výbavu. Dál vlastně varuje Američany, aby se možná z té oblasti stáhli pryč. Na druhou stranu tu vchodí zprávy, že ukrajinský prezident říká, že situace je pod kontrolou, Rusko říká, my nechceme válku. Já si myslím, že tu hodně je takovýto, jak když pes štěká, tak nekouše. Je tu poměřování sil, jenomže Rusko nechce, aby se na to dále rozšiřovalo. Na druhou stranu Ukrajina chce taky nějaký závazek od NATO, že by ji případně chránilo. Takže je tu to napětí, Vyjadřuje se tomu Amerika i Čína, tedy i Biden, dokonce jsou tady ve hře sankce proti samotnému Putinovi, který taky už oznámil, že případně chystá také nějaké sankce, třeba proti Americe, tedy to napětí tu je a samozřejmě tom potom má vliv i na vývoj akciových trhů. Byl tu earnings, jedna z, jeden z těch nejvýznamnějších týdnů, máme teď ten další týden také velmi významný, Elon Musk a jeho Tesla, Tesla loni zvýšila čistý zisk o 665%, i tak korigovala asi o 10% dolů po zveřejnění těch výsledků. Elon Musk chce hodně sázet na, tu, na to autonomní řízení, ale taky tam komentoval v tu negativní situaci ohledně čipů a uh, těch dodávek, a takže ta, ta, ty výhledy nebyly úplně tak pozitivní, proto to, to tu testu na celkem sundalo. McDonald's dobré zprávy, i když měli obrovské výdaje, na to potom navázal vlastně i Beyond Meat, který využil té síly McDonaldu a konečně se taky odrazil, taky mi se hodně líbí ten segment na té, jak si, možná zdravější výživě, ale spíš pro ty jako vegany, tak to určitý posun vnímám, ale zase z toho sentimentu tam tekon jsem si všímal, že zase to opadá na ten zájem, ale je to určitý náznak možná obratu opět do toho longu. Aerolinka Southwest je poprvé po dohrobě v zisku, že potenciální obrat i tohle z toho segmentu. Já jsem dál hodně opatrný tady v těch COVID akcích. Dokonce pan Vávratu říká: Doba nekončícího růstu akcí je pryč, novář si z trhu odchází. On na těch propadech vydělává a možná si myslí taky, že ještě všem, všem těm poklesovým dnům není konec. Apple se dařilo vize i po tom Mastercardu, naopak hodně vykresal Robin Hood, který bral či Chevron opět se řeší čipy, řeší to právě ta Tesla a řeší to většina společností. Biden se chystá právě podepsat teď ten zákon, aby tedy, tedy vlastně umožní poskytnout těmto společnostem nějakou podporu, na kterou by měl mít národ třeba i Intel, který se chystá zprovoznit tuto várnu v Oháju. takže velké investice právě do tohoto strategického segmentu právě čipů. Google hrozí nějaké žaloby, Deutsche Bank oznámila buybacky, celkem tedy zprávy, tedy, ale až potom tolik nejme takový vliv na vývoj těch trhů. V Česku bude Disney+, Plus, bude tu pěkně konkurovat právě Netflixu, a potom se ještě státe ten deal oddělení od AT&T, Warner Media z Discovery po té spojení a tam na to jsem já hodně zerví. protože tam já máme teď dokonce i zainvestováno právě v AT&T i v tom Discovery a tady v naše komentuje právě Filip Kejla, ten Apple, který mu se líbí, že hrubá marže je na skoro 44% a v Číně růst skoro 20%, to byl celkem optimistický večer, vlastně čtvrteční pro Apple a obecně pro ty akciové trhy, které potom v pátek byly v zelených číslech. Možná za to, že i ten Apple možná se mu podaří teď trošku zvrátit tu náladu. Nicméně rizika a otazníky dále přetrvávají a jedním z nich. Tohle ještě V8 b jsme si už dneska komentovali. Jedním z nich je právě to té FED a jeho komentáře, které nebyly úplně pozitivní v tomto týdnu. Vlastně měl zasedání, ponechal sazby bez změny, ale znovu tam vlastně Pavel komentoval tu situaci a byl trošku jestřábí. Tohle jsou údaje ještě před tím Fedem, kde se očekával tedy první zvýšení co se v březnu, což platí a očekávalo se zhruba 3 až 4 krát zvýšení. Zase teď už se možná očekává 4 až 5 krát zvýšení sazeb v tomto roce, nicméně jsou to nějaké odhady může dojít k jednomu, druhému a poté si FED uvědomí, že ty trhy to nezvládají a třeba s tím přestane a možná budou potom na konci roku ještě nějaký ten třetí hike a vůbec nedojde k tomu číslu. a každopádně takon aktuálně ty trhy nadceňují právě 4 až 5 hajky, dokonce jsou i k tomu nějaké další komentáře od Reuters More Than Four, čili více než možná 4 ty hajky v tomto roce. Také se řeší balance sheet, řeší se rozvaha Fedu, který by měl v dalších třech letech vlastně rozpustit skoro 3 biliony amerických dolarů. Aktuálně drží téměř 9 bilionů amerických dolarů a samozřejmě to to, co on nakupoval vlastně každý ten měsíc v té koronakrizi. Nakupoval asi za 120 miliard dolarů různá aktiva, dluhopisy a další aktiva. Teď by se toho měl postupně zbavovat údajně v tomto roce pouze tedy těch 380 milionů, což jsou asi ty tři měsíce, co nakupoval po tom dumpu v koronakrizi. White House říká, že Biden se nedívá na akciové trhy, pokud hodnotí sílu americké ekonomiky. A taky Biden označil tady reportéra Fox News stupid son of a bitch, když se ho zeptal ohledně inflace ve Spojených státech. Čili ptát se politiku amerických teď na inflaci asi není úplně, úplně dobrý nápad, nejsou v dobrém rozpoložení z těch dalších zpráviček, co mě zaujalo, tak určitě opět ta, ta, Čína, malinký popich do Tajvanu, že je připravena vypořádat se s, mnoha možnými riziky. Taky tu Queen Lock říká, říkajte mu Nostradame, on trošku právě predikoval to, co se bude dít s těmi developery, že jim bude tak nějak nabídnu to, nebo, spíš, nebo spíš přikázáno, aby vlastně rozprodali veškerá svá aktiva, poté je prostě skoupí. Takže to se aktuálně děje v Číně, a velký otazník a riziko, jak tam se s tím vypořádají obecně s tím trhem s bydlením. Potom Amerika i upozorňuje na určité napětí tady ve Spojených Arabských Emirátech v Jižní Koreji roste počet nových případů. Meta Platforms přijde v tomto roce údajně s nejvýkonnějším superpočítačem pro umělou inteligenci Berkshire Hathaway. Ten, kdo tady se smál Warrenu Buffettovi, když nakupoval ETF, třeba na ARK Innovation, na ten fond KT Wood, který totálně drtil Warren Buffetta, tak nyní z těch tří se tady je pro páto 50% na 150 dolarů a Warren Buffett si postupně takhle došel i pro tenhle ten fond a je tu vidět ta ta rozvaha, ta zkušenost, to, že některé akcie prostě ano, hypují, a také jako mnohé z nich jsou 80% dole a to jsou i ty, i třeba mé nějaké oblíbené akcie. Potom tady ještě zemní plyn je údajně, co týká těch zásob na velmi slušných úrovních, průměr, i tak nám ten zemní plyn trošku lítá, protože na to má stále vliv počasí, předpovědi a také to napětí mezi Ruskem a Ukrajinou. Opět se řeší i trošku ten koronavirus, i když to malinko opadá, tento zájem, hrozí nám tady tedy opět další článek věci z Wuhanu objevili nový koronavirus má se šířit rychleji a být smrtelnější Čína se obává tak on těch olympijských her obrovské restrikce tak on tam trošku rostou opět pošty těch k případu Amerika HDP 6,9%, velmi dobrý výsledek, ale taky se to poměřuje s celkem nízké základny. Teď do té možná trošku zpomalující ekonomiky se budou zvyšovat sazby, určitý tření tam je, už toho všímají investoři, proto vidíme ty, ty negativní seance právě na tom akciovém trhu. Čína, Amerika, Čína opět urguje Ameriku, aby přestala s těmi neodůvodněnými tlaky na čínské společnosti a pak ještě napětí tady v Iráku. Takže Irák, Saudská Arábie, teď noc, trošku lítají rakety, to napětí je evidentně na více frontách ve světě. Mám, není to úplně klidný start do nového roku, se týká potom ještě sentimentu, tak investoři hodně vstupují velké inflow do GD, tedy zlato do zlata, do toho bezpečného přístavu. Obrovské objemy na SMP a na Nasdaqu, čili zase tam dochází jak k prodejům, tak ale i k vykupování toho dipu ETF -ko. za minulý rok. Hodnota toho zpravovaného majetku přes 10 bilionů amerických dolarů, obrovská zásoba v těch je ETF pasivní investování, více než 30% akcí z Nasdaqu je na ročních minimech a zase kontrary si říkají, jestli už to není ta šance si nakoupit. Leden je teď aktuálně ten, ten, co končí pro nás dach, jedním z nejhorších vůbec tedy v historii minus 9,5% teď on to na závěr toho týdne malinko zlepšil, ještě uvidíme jak to bude v pondělí ale i tak to bude jeden z těch nejhorších ledinů v historii investoři opět skáčou po putkách ochranných tedy snaží se zahedžovat to své portfolio ale teď už je malinko pozdě a možná, že budeme svědky toho obratu. Teď už samozřejmě jsou ty půdky drahé a, a trhy jsou celkem dole, když můžou jít mnohem, mnohem, mnohem níž, těžko se to odhaduje nová, nová maxima. Pokud jde o vlastně insiders buying, tři insidři nakupují tady tyhle ty dipy. A máme za sebou Týden velmi zajímavý, co se týká earnings. Reportoval třeba Microsoft, Tesla, ATT, Intel, Apple a mnoho dalšího. Pokud jde o ten další týden, tak v dalším týdnu tu máme reportování vlastně v úterý, až to bude pěkné AMD, PayPal, ale potom samozřejmě Alphabet, Google, jeden z těch, jeden z těch kvartálních výsledků, který může zahýbat obecně těmi trhy, ale GMK tedy sektor IV, hodně vyprodaný, teď momentálně v poklesu, Starbucks, je tu ExxonMobil, GD, tam možná tu máte další nakoupené společnosti ve středu FV, Meta, čili Facebook, zase možná i komentáře k tomu, k těm všem jejich projektům, možná i tom, jak vnímají znovu tu konkurenci TikTok a, a další Spotify, T-Mobile. No a pak už to nebude ve středu a s zajímavějšího K čtvrtek Amazon, to je jedna zase z největších společností na celém světě Amazon, Facebook, Alphabet to budou ty, klíčové klíčoví hráči v tomto týdnu, protože Ford to taky hodně to je jako akce díky tomu uh, tlaku přesunu do toho IVČKA, ale i Nokia, Merck, Snap, Pinterest, Alili, Activision, Blizzard, ty jejich výsledky před akvizicí s, s Microsoftem, STL, Lodger, taky Ropak, GoPro, možná někdo ještě taky držíte, Skechers, známe společnosti, já třeba držím, tady ještě Bristol Mars, že mě budou zajímat i tyhle ty výsledky s Air Products, jak jsem říkal v, minulé, v minulých týdnech, A celkem taky Aktuálně dobře vypadající společnost. No a pokud jde o tady ty earnings, tak tu mám vlastně ještě připraveno tady u XTB. Ani bych nechtěl, ne, že bych nějak musel dělat třeba nějakou takovouhle reklamu, ale já sám sleduju tady komentáře Tomáše Vranky už pravidelně několik kvartálů. I to tady natáčím na videa už pár, už pár kvartálů. Tak tady Tomáš Vranka vždycky si vezme nějakou společnost a probere si jí jak třeba ten Microsoft, AT&T, Tesla, Intel, Apple či, či Microsoft. Tady máte potom případně ty další výsledky. Já nejsem tady schopen v tom videu se na to blíže podívat. Nicméně Intel dál, dál, držím ty výsledky za mě pozitivní. Samozřejmě tady ten tlak AMD, tady ten tlak TSMC, ale jdou tou správnou cestou. Je tu pokles, já držím ty akcie, proto nehodlám se jich zbavovat ani ale přikupovat ale dál interu věřím, Apple dál taky držím, ty výsledky super, nehodlám nic asi měnit. McDonald má pěknou korekci za sebou, teď na ty taky čísla reagoval celkem kladně, mě nikdy nějak nelákal na si McDonald je možná trošku dražší i neustále, to samé Tesla, ale Teslu se přiznám, jsem se kom přikoupil, pomocí zlomkových akcí s nějakou, nějakou část protože taky vykresala pěkně, tady se hodně špatně hodnotí nějaká valuace firmy, je to meme stock, ale v tom spíše pozitivnější, je to prostě game changer i v tom EVčku, i obecně v těch obnovitelných zdrojích energie, takže za mě je to taková spíše povinnost pro mě to mít v tom portfolu, že jsem si malinko přikoupil AT&T, dár držím taky trošku negativní reakce toho trhu, ale jsme na hodně, hodně nízkých úrovních a už úplně neočekávám nějaké výrazné výprode. Microsoft bohužel nedal úplně šanci si překoupit levněji, takže tam ještě stále čekám na nějaké větší zaujetí té, té pozice. Tak zpátky do těch zpráv z trhu. A jak už je naším dobrým zvykem, tak si po zprávách z trhu dáme dnešní akciové investiční téma a to jsou konopné akcie. Tuto část videa jsem nahrával včera v sobotu, potom budeme zase poračovat v nedělním komentáři. Téma konopných akcí jsem opět zpracoval kompletně pro patrony, ale je to tak zajímavé téma a cannabis akcie mají před sebou stále velký potenciál, které si o tom musíme něco málo říct i v rámci tohoto videa. Rozbor jsem nazval tou zásadní otázkou a sice zda investovat či nikoli, přičemž jsme si dali tři takové zajímavé typy na akcie. Samozřejmě vše, o čem tu informuji, tak není Investiční doporučení. Pokud byste si o tomto tématu chtěli přečíst ještě něco zdarma, navíc, tak i když trošku starší, ale pořád dost poučný e-book zdarma, najdete na XTBčku. Dole v komentáři máte opět odkazy, tedy jak na tento e-book, tak i na Patreon, kde by můžete podpořit a získat další informace, navíc další nezveřejněné analýzy spolu s přístupem do naší Discord skupiny. Kropné akcie si prošly velkým hypem a zároveň velkým výprodejem. Zdálo by se, že investoři o kropné akcie úplně ztratili zájem. Pokud se podíváme na známá Cannabis ETF, tak od all-time high odepisují 70 až 80 a to je už samozřejmě velmi zimová sleva a mnohé společnosti se konečně dostávají valuačně na zajímavé úrovně. Akcie čtyř největších kanadských producentů konopí skončily v minulém roce v záporných číslech, stejně tak čtyři největší americké konopné akcie. Konopí se v poslední době nastalo odvětvím s mnoha miliardovým obratem, zejména tedy ve Spojených státech, kde existuje obrovský tlak na legalizaci marihuany. Podle zprávy společnosti Statista jsou USA celosvětovým lídrem, pokud jde o legální trh s konopím a tedy investice do něj. Hned na druhém místě je Kanada, která je asi pětinová oproti Spojeným státům. V USA se bavíme o trhu o velikosti asi 1,30 miliard dolarů do roku 2024, v Kanadě kolem 6 miliard dolarů. Zároveň jsme svědky neustále rostoucí podpory legalizace marihuany ve Spojených státech. Toto téma je otevřené a může ještě hodně zahýbat sentimentem kolem kanabis akcí. Proč jsou konopné akcie pod tlakem? Jednak z důvodu, že kolem nich bylo velké halo, které přilákalo v době šíleného optimismu na akcích hodně spekulantů, ale také se v investorských řadách očekávaly reformy a nějaké posuny k legalizaci, což tak docela nedopadlo a v zásadě ani tento rok tomu není dvakrát nakloněn. Řeší se teď možná i trošku větší témata. Koropních akcí je dnes už celá řada, dá celkem práci se v tom orientovat. Hodně se propojují trhy kanadské a USA. Některé takové společnosti na to právě hodně sází, jiné se soustředí výhradně na Kanadu nebo výhradně na Spojené státy, nebo se pohybují v trochu přidruženém segmentu. Na portálu Trade.cz v sekci seznamu akcí. Nedete společnost Tilray, která se zabývá výzkumem, pěstováním, výrobou a distribucí produktů z lékařského konopí. Společnost operuje v Kanadě, ve Spojených státech, v Evropě a na mezinárodní úrovni. Biznes společnosti se dá rozdělit do několika segmentů: obchod s tím konopím, potom i distribuce, obchod s alkoholickými nápoji, případně wellness. Společnost Tilray oznámila na konci roku 2020 velkou akvizici se společností Afria, kdy došlo ke spojení dvou velkých koropných firm a vznikla společnost od té doby nese název Tilray. Zbytek analýzy máte potom tady veřejně na tom portálu. V rámci analýzy pro patrony jsem se blíž podíval na společnosti Canopy Grove, Crest a Innovative Industrial Properties. Kanadská společnost Canopy Group, Tikr CGC. Velkou výhodou této společnosti oproti jejím konkurentům je, že má skvělou pozici pro proniknutí na americký trh za předpokladu, že se tato země nakonec tedy otevře a legalizuje marihuanu. Společnost má klíčového partnera, který ji drží nad vodou, růst tržeb zpomaluje, společnost pravděpodobně nebude jen tak brzy zisková americká společnost Tokens Collapse, CRLBF Ticker, na jedné straně provozuje maloobchodní prodejny a kromě toho se stará také o výrobu a zpracování konopných produktů, to zničení předního velkoobchodníka se značkovými konopnými produkty. Společnost má již desítky výrobních zařízení a výdejních míst, působí převážně v Kalifornii na největším trhu s marihuanou ve Spojených státech. Akcie zažily podobně jako v předchozím případě velký pad, očekávaný růst tržeb je ale moc pěkný, společnost se aktuálně překlápí do ziskovosti. Třetí společností je potom Innovative Industrial Properties, která je z trochu jiného ranku než dvě e, předtím zmíněné, výrazně profituje z růstu marihuanového trhu, ale nespecializuje se na výrobu ani na distribuci marihuanových produktů. Tato společnost se specializuje na vlastnictví a pronájem průmyslových nemovitostí provozovatelům v odvětví léčebné marihuany. Jedná se tedy o tzv. rate. Jak funguje biznis společnosti? vzhledem k tomu, že lékařská marihuana je na federální úrovni ve Spojených státech stále nelegální, tak banky nemohou podnikům půjčovat, takže jde o podnikání založené převážně na hotovosti. Tato společnost ale v tom viděla obrovskou příležitost, tedy jak poskytnout vlastně tu likviditu stávajícím provozovatelům, tedy odkoupila jejich průmyslové nemovitosti a následně jim je zpětně pronajala, čímž se pro společnost vytvoří dlouhodobý peněžní tok. Akcie společnosti již několik let v řadě poráží celý akciový trh. Nedávno společnost expandovala do New Yorku, jinak ale působí v dalších 19 státech ve Spojených státech amerických. Tržby společnosti by měly v dalších letech růst o 23 až 37 ročně. Společnost je v zisku, dluh není velký, dividendový výnos činí 3 ročně a současná korekce začíná být opět velmi zajímavá. U těchto typů společností se spíše než na PE zaměřujeme na FFO, Funds from Operations. Nejvýznamnějším ratem je stickerem o Realty pokud byste chtěli případně s něčím porovnávat. Tato společnost je velmi zajímavým spojením rate na té stability a potenciálního růstu celého segmentu cannabis akcí a konopného průmyslu ve Spojených státech to, do čeho jsem investoval a co se mi ve finále nejvíc zamlouvá, rozebírám právě z Patrony na Discordu, kde je více jak stovka dalších nadšenců do obchodování, investování s akcemi, ale s kryptem, commodity, forex a tak dále. No a doufám, že teď už máte o něco větší představu o tom, co to jsou konopné akce a jaké jsou možnosti. Tak a jsme zpátky tedy v neděli po tom o investičním konopném okénku. Podíváme se určitě ještě na koronavirus dneska. Pokud jde o COVID-19, tak počty případů nově nakažených nám opět malinko týdně vyklesaly. Roste počet zemřelých, což tedy dohání právě ty předchozí týdny na růstu počtu nakažených, ale není to zas tak zásadní, pokud jde o Čínu. Dneska najdeme tu 81, což není zas tak málo. Teď se právě budou řešit ty olympijské hry, ale ten COVID jde malinko aktuálně stranou grupy a mapy se podíváme. Pokud je o tu mapku týdenní změnu, tak už to není vyloženě červený týden. Tu Microsoft, Apple, Google v pěkných kladných číslech, dokonce Visa, Mastercard, 10% jsou nadále celkem dost předražený podle mě, ale tady ten optimismus dál vlastně trvá. Intel, AMDčko, korigovali, za mě opět docela dobrá možnost pro někoho si přikoupit, pokud ještě nedrží, ale jak říkám, není to vůbec nějaké doporučení. Tesla 10% dařilo se ropě, čili ropné společnosti také celkem pozitivní. Tady to bude v těch grupech vidět lépe konzumní, cyklický, basic materials a industriální, e, negativní a naopak energie, finanční, technologický sektor se celkem dářil healthcare na svém. Je to takový smíšený týden, uvidíme, zda to bude právě vést z těch rudých až do té naprosto zelené, nebo jestli se právě vrátíme zpátky a zase do té, do té rudé barvy. Pokud jde o, o makroekonomický kalendář pro ten nový týden, tedy od 31. dneska data z Číny, manufakturní produkce v Číně mírně pozitivní, naopak ale ten Kingsley Manufacturing zklamal dokonce v kontrakci, No, takže to je zase negativnější informace, takový smíšený zase signál z té Číny, že tam možná nedochází k takovému růstu té ekonomiky, jak se možná očekávalo růstu tady, tady té manufaktury. Jinak od pondělka budou svátky, svátek v Číně, Jižní Korea, Singapur, Hongkong, že bude chybět trošku objem, jinak v pondělí nás se je čeká ještě další data, možná z Číny, Španělsko, Eurozóna, HDPčko, z Německa CPI, -ko, tedy inflace a ze Spojených států až potom Chicago PMI plus tedy by mělo docházet k různým komentářům právě členů Fedu FOMC po těch, po těch rozhodnutí v, minul, v, tom, v, tomto týdnu ve středu. V úterý opět pokračuje svátek z Ázie, CPI jako eurozóna, tedy tady Francie, potom HDP z Kanady 14,30 PMI jako ze Spojených států, či to bude také o PMI tento týden. Joel Jobs významný fundament ve Spojených státech trh práce, který teď on hodně bedlivě sleduje právě FED i s ohledem na to utahování a na zvyšování těch sazeb. Potom středa, další svátek, pokračuje tedy v Ázii, CPI jako z eurozóny, čili inflace v eurozóně, OPEC měsíční report na energie On Ono tu první týden v novém měsíci, čili ADP NFP Report, takže to bude zase celkem významný týden i spolu těho toho makrokalendáře. Změna týdenní zásob ropy ve SPN státech, teď nečekaně trošku narostly ty zásoby ve SPN státech. Čtvrtek dál pokračuje svátek v té Číně i v Hongkongu. Data z Británie, PMI jako z eurozóny, Facilities Deposit se, že asi se neočekává žádné výraznější změny, předtím ještě bude z Británie podobný fundament Initial Jobless Claims Press Conference, to už může být trošku zajímavější, 14.30, PMI jako další i ze Spojených států a odpoledne 16.00 ještě další PMI, natural Gas. To jsou klasicky PMIčka, PMIka a ono to bude Spring Festival, že to je ten významný festival v Číně, to no, znamená, že celý týden jsme bez Číny zajímavý, takže to bude celkem potom možná rozuzlení v tom až dalším týdnu a teď tu máme znamenat ty, ty earnings významná to bude celkem ještě, ještě je pěkné z Británie vtedy v pátek PMI jako retail sales z eurozóny ale pak to přijde asi nejvýznamnější fundament opět v pátek 14.30 NFP, NFPčko non-farm payroll ze Spojených států očekává se přidání 155 tisíc nových pracovních míst tady to může být ten game changer do toho nového, to potom dalšího týdne a ještě tady míra nezaměstnanosti už se úplně asi neočekává takový velký posun k lepšímu v tedy z těch ukazatelích Kanada na další data, no a potom už takový ten páteční páteční dojezd, čili celkem taky opět zajímavý týden pokud jde o tady desetiletí vládní dluhopis, tedy výnosy tak ty nám zase pěkně rostly, spevňují na těchto úrovních 1,8 zhruba, nedochází tu k nějakému velkému breakoutu a e, k případné panice i na těch akciových trzích, čili se držíme na tom svém a, a i, i, díky tomu ale e, malinko ten dolar opět posiloval. Tady by to bylo teda asi všechno z toho hlediska a myslím, že už se můžeme přesunout klidně vlastně na hodnocení té, té techniky, té technické analýzy, pokud je tedy o Index S&P 500 či NASDAQ, tak je to velmi porobný, vlastně kumulujeme na velmi silné supportní úrovni, tady tedy z minulosti pěkný, pěkná kumulace a breakout, další o time high, kdy porobná úroveň, stejná úroveň, opět jsme tu našli tu podporu, ale jestli to znamená ten další Obraz do Longu, nebo je to jenom to, na, to nalákání retailu, ještě si přikoupit při té ztrátě napákované a uvidíme další brutální výprodej. Muselo by se ale asi něco stát, protože zatím se ten, sen, ten fundament se úplně tolik nemění. Ta korekce je i, jak vidíte, mnou využita k nakupování toho dipu. Nicméně, jsem stále ještě docela obezřetný, protože jsem si vědom toho, že tohle není ještě ten panický výprodej, na který jsem úplně čekal. Ropa další maxima i v tomto týdnu drží se na vyšších úrovních, pokud jde o velký spekulantity, ale tady vytváří určitou divergenci, co se týká té zainteresovanosti do longu. Nicméně, ta poptávka po těch blížších kontraktech zůstává, tedy podporuje ten cenový růst. Tento graf bych sledoval, pokud tu uvidíme ten obrat té poptávky, tam už by to mohlo být zlomové právě i pro tu ropu. Z těch komory to není až tak, si myslím, významné, zase dál nám podle mě docela pěkně rostou drží se ty komodity na vyšších úrovních, pokud je i vlastně i o zrniny, jako je pšenice, sojači, kukuřice, komentuju to potom zase pro ty patrony, nějaké ty další potenciální obchody, ale spíše to hodně všechno předražený, podobně jako třeba cotton, bavlna na lokálních maximech, ale ten sentiment tam už bije na poplách pro mě třeba káva, která tu kumuluje na vyšších cenách. Byl bych tady zase obezřetnější, ale asi tam tolik obchodů zase nových nebude. Pokud je o Nedgasko, o zemní plyn, taky pěkná reakce zase na tuto saportní úroveň napětí plus ty zprávy ohledně počasí. Jinak ty zásoby jsou už celkem celkem v pořádku. Pokud je o průmyslové kovy, jako je alumínium či měď, tak ty prochází korekcí, stejně tak i vzácné kovy či na, na, půl tyto kovy, jako je třeba platina, ale takové paládium, který, jak víte, tak já dlouhodobě držím právě na té Bitpandě, zase máte ty komentáře dole pod tímto videem, tak tady jsou pěkné obraty, já jsem tu nakupoval vlastně na úrovni toho posledního dipu korona, tady už celkem pěkný, pěkný zhodnocení 50%, tady ty komodity, ty kovy, jak už je to měť, no či paládium, tak jsou významné do budoucna ohromně, tedy ty, mnesty, případné volatilní poklesy využívám. pokud je o zlato či stříbro, tak to byl taky celkem záživný týden pro tyto trhy, za to opět nedokázalo prorazit z tohoto Trianglu, znovu tu ten trh reagoval, vytvořil nižší tu swing high a jsme tu stále v tom čopu silver. Stříbro dokonce ještě negativnější. Jsme na tom lokálním supportu. Já tu mám na těchto úrovních nakoupeno dostatek. Pokud bych neměl, tak bych znovu sál po nákupech. Opět to není žádné doporučení, ale tyto úrovně mi přijdou už celkem dost zajímavé z dlouhodobého hlediska, ale jak říkám, já si nakoupím zase až trošku, trošku pokud půjdeme níže, jinak tu mám, mám svoji pozici už za to celkem, celkem, dobrou. Pokud jde o Forex, Fiat, tak euro nám pěkně breaklo, musím se tu pochválit trapně, takže minule jsem tu říkal, ať si tady sledujeme tady z tu spodní rostoucí trendovou linii, ten případný breakout, protože já jsem stále zastáncem toho posilujícího amerického dolaru, a ono k tomu tak skutečně došlo a ten trh si došel pro ten první profit a dokonce zavřel i pod tím trianglem, pod tou kumulací dál naznačuje potenciál jít do toho shortu. Samozřejmě může to dojít k obratu lokálnímu, čili tady bude zase první taková vstupenka do toho shortu pokračování v tom, v tom klesecím kanálu, tady tomu došlo i zde breakout, pullback zpátky a jdeme dolů, tady opět návrat toho trhu zpátky k té rezistenci, čili i nyní to může tak být, ten trh se může opět vrátit zpátky právě do z té oblasti. Jinak tu není toho tolik co sledování. No a zavřel jsem profit na Libře, opět jsem to komentoval s těmi patrony, i jsem to dával potom vědět ve veřejně, třeba ten Facebook nebo na ten Twitter. Tady já vnímám velmi silnou supportní úroveň těch 50% z toho rozpětí. Už tu ten trh malinko reaguje, čili jsem vzal tenhle ten profit celkem, celkem v klidu. Sám si myslím, že by ten trh mohl jít klidně otestovat znovu tu spodní klesající trendline, ale nechci to riskovat, ta situace jako není úplně čitelná ani na tom forex trhu na těch minových párech. Jinak tady jsou celkem pěkné úrovně, jako je třeba tato kumulace, je kam dát stop loss. Bohužel to on přišlo právě ohledně toho Fedu, což já tyto úrovně nemám úplně v lásce, ale je to pěkná price action úroveň. Pokud je o USD Japonec, tam nám ten dolar znovu posiloval v tomto týdnu, držíme se zase v tom uptrendu, tady nějaké kumulaci, zase tolik levelů nových tu není, ani se mi tu nelíbí zase tak tady něco nakupovat, ne, USD Japonec asi ne, USD Švýcar tady mě tady hodně překvapil, znovu si udělal z nás dobrý den, tady jsme sledovali tu ten, ten, trendovou, trendovou linii, ten trh nám tu pěkně kumuloval na ní a už to vypadalo na ten breakout a nakonec nádherná nákupní svíčka na lokální rezistenci, čili lokální support, lokální rezist. Už bych si moc nevšímal tady nějakých trianglů, uh, už si myslím, že to je porušeno, čili se držíme v těch, z těch support, rezist, další supporty, ale hnedka tady resist je hnedka nad tím a support hnedka tady pod tím několik, takže ten trh se může dál pohybat v rámci tady těch úrovní. No a tam se to dá využít, ale jinak z intraday třeba hlediska tady ten USD Švýcar, kdybychom se podívali, jestli tu něco, něco bude, neotesvané POC, iniciáční pohyb, čili to tohle může být celkem pěkná úroveň pro ten vstup do toho longu výra v americký dolar, což já stále ještě mám poté případně tady ta úroveň silnější, ale to už je potom možná hezčí i na tom jenom páru euro, dolar USD Kanada opět se dařilo americkému, americkému dolaru více než tomu kanadskému pěkný obraz toho z těch minulých týdnů, zase negativních no, držíme se v konsolidaci ten trh tak nějak čeká, co ještě přijde ze strany toho rizika geopolitického a kroku centrálních bank. Nicméně dál bych byl celkem za to držet se, držet se toho silného amerického dolaru. Tady se mi líbí až toto úroveň. Tyhle úrovně jsou ovlněné právě tím Fedem. Není to úplně jako pozitivní, si myslím, pro mě. na Ten Forex tady něco sledovat, pokud jde o Austrálii či Nový Zéland, tak tady jasný signál opouštění tady těch rizikovějších měn, breakouty silných úrovní a návrat zpátky do toho dlouhodobého klesajícího trendu v posledních na deseti letech, možná víc. Takže dál jsem tady, vlastně říkám to samé, co minulé, minulém týdnu a minulých týdnech, hledáme tu rezistence pro obrat trhu do shortu, případně breakouty těch supportů, pullback zpátky a, a zase jdeme do toho shortu. Ten tlak je tu velký, může tu dojít zase k nějakému obratu lokálnímu, dočasnému, který bych já se znovu snažil využít právě pro jaksi shorty tady těch, tady těch minových párů, ale vyloženě tu není, není tolik obchodů v milém týdnu nebo v tomto týdnu, co ještě natáčím, tak jsme si hodně užili euro i uh, ta libra. Uh, teď, to bude asi trochu slabší týden, opět se čekám, co ten trh nám nabídne jako další. No a to je pro dnešek si myslím úplně všechno, tak si mějte hezky a naschnou.